Je to smutná píseň z vězeňského prostředí, kde ve vazební celé pankrátské věznice sedí 3 dykobrazi, kteří byli zatím nepravomocně odsouzení okresním soudem a čekají na další proces. Takže smutná píseň, představme si tu celu a já poprosím Jiřího, jestli by mohl to aranžmá. Jo, to je ono. Smutek. Ve vězení pykali 3 dykobrázy, souzení za přestupky žádní vrazi. Oni nechtěně dostali se do nesnází, ale řešení žádný z nich nenachází, nenachází. První dykobraz se opil pod obraz a vlez do podkroví Vojtovi Dykovi. Dyk dykobraza týkou, Dyk chtěl dostat dolů z trámu, ale dykobraz s podlinama na Dykovu mámu. To máte ublížení na zdraví, vniknutí do cizí nemovitosti, možná i neposkytnutí první pomoci. A z toho čuhá basa. Ve vězení pykali 3 dykobrázy, souzení za přestupky žádní vrazi. Oni nechtěně dostali se do nesnází, ale řešení žádný z nich nenachází, nenachází. Druhý dykobraz byl trochu poeta. Obrazně chtěl udělat díru do světa. Tak si lehl na záda, začal bodat do hlíny, ale bolely ho bodliny, bo povrch tam byl hrubý. On probod místo zeminy plynový potrubí. Které bylo asi 10 cm pod povrchem, a to máte vniknutí na cizí pozemek, poškození cizí věci, a z toho čouhá basa. Kriminál. Ve vězení pykali 3 dykobrázy, souzení za přestupky žádní vrazi. Oni nechtěně dostali se do nesnází, ale řešení žádný z nich nenachází. Třetí dykobraz neuměl diktáty, do svého jména netušil, jaké má dát i. Kdykoliv byl dotázán, tak vždy dostal jen dostatečně. Po hodině dodatečně vlez na židli učitele, ten si sedl a zarval si bodliny do pravého stehna. A to máte zase ublížení na zdraví. Navíc ve škole, ve veřejné instituci, což je jistě přitěžující okolnost, a z toho čouhá basa. Kriminál. Ve vězení pykali 3 dykobrázy, souzení za přestupky žádní vrazi. Oni nechtěně dostali se do nesnází, ale to řešení žádný z nich nenachází. A my tu nyní máme zcela originální, autentický, exkluzivní záznam od poslechu rozhovoru těchto 3 uvězněných dykobrazů ze vazební cely. A já poprosím režii, že bychom si pustili tento rozhovor celak. Kluci, já se tady hrozně nudím, nemám tady do čeho píchnout. Tak si můžeš opakovat diktáty, ne? Ale jdi se bodnout a přestaň popichovat. Kluci, já tady vykopávám podnikovou chodbu, nechcete mi někdo píchnout? Ty, k tomu vykopávání by nám docela bodl krumpáč, ne? I pivo by bodlo. Třeba Ježek, nebo... Ježek třeba. Kluci, já vám jednou píchal takovou úžasnou dykobrazici. Ne, si na to vzpomenu. Tak mě píchal do srdce.